Tak mělo by to jít otevřít. Jo, Tak, jsi můžeš. připravený? Píkuju. Je tam drát, není. Nevidím drát. Tak, otvírám dveře. Jdu dole. Je Někdo tam, tam je tam. chodí. Hele, tady je ten balíček, na něho svítím. Tak ho nahlaš. Střelba. Venku nějaký civil. To bylo záda, vím, co to bylo, ale jenom to se vyletěl. Now! Get down and show me your damn hands! Tam se randomně odvůzí, co? Dveře, schody. Arms out stretched! Nahoře. Jo, kleknul se, kleknul. Zdává se. Zabírám tady znova. Já ho budu pořád sledovat a ty se koukni opatrně ze strany. Sleduju, aby si náhodou tu zbraň zase nevzal. Kete, ty běž za Forestem. A kryj ho. Kdo střílel? Někdo nahoře. Tady mám taky jednoho, jo? Já pořád kryju toho, co se vzdává. Já taky tady kryju toho, co se vzdává. Tak když tak... někdo mě dostal. Tak to bylo masakr, ty vole. Bouchl kam toho flashbangu? Nemohl tam něco co? Někdo do mě střílel. Jo, zezadu byly dveře ještě. Don't make this ugly. Put your hands up. Hands up now! Get down and show me your hands! Tady se můžete koukat, ne? Jo, jo, koukáme. Tyhle, to tam někdo asi zavírá. Ty dveře. Hajzle, jeden. Co teďka s tím odjištěným granátem? Nemůžu otevřít ty dveře. To je blbý teda. Ten typek měl v ruce bouchačku, kolem ho prošel. Vole. Get down and put your hand. Get down now. Don't make this ugly. Put your hand. Drop the gun. Get down and put your hands up. Svině, ta mě samozřejmě utekla. Jak jsem z ní na chvilku spustil oči. Get down and put your hands up. Put your hands up. Přes dveře, no. Přes zeď. Ne, to byl vykloněný. Aha, to vypadalo, když to bylo přes zeď.